bylo spoustu takových těch životních komplikací, kdy potkáváš lidi na ulici a nezdravíš je, protože bez těch brýlí je nepoznáváš a ještě k tomu tím, že zaostřuješ, tak se mračíš a takže kromě toho, že nepozdravíš, tak se ještě na ně mračíš, takže potom byly takové ty reakce, že já jsem šel kolem tebe a ty mě ani nepozdravíš, jako co ti je. Nebo v autě samozřejmě bez těch brýlí se nedá řídit a i v noci jsem měla s tím potíže nebo zašera, že jsem viděla takové ty roztříštěné světla a bála jsem se v noci jezdit. A taky to omezuje člověka v životě, protože jsem se bránila takovým těm večerním návštěvám někde, kde jsem už potom musela v noci řídit domů. Raději jsem jezdila za světla. Vzhledem k tomu, že vlastně instrumentuji na operačním sále a ovládám samotný ten laser, tak jsem přesně věděla, jak ta operace probíhá, jak to vnímají pacienti, jak to prožívají. Takže jsem na to byla připravena, ale samozřejmě ten strach se dostaví. Nebála jsem se ani zákroku, měla jsem naprostou důvěru i v operatéra, i v tu metodu. Věřila jsem ve výsledek, ale bála jsem se spíš, že já budu ten neposlušný pacient, který nebude koukat tam, kde má, že bude svírat, hýbat se. To jsem se asi bála nejvíc. Během té operace mě nic nebolelo. Myslím si, že ve srovnání se zubařem to je procházka růžovým sadem. Já jsem vlastně brýle dostala ve 12-13 letech, což byla takový ten zlom, ta puberta. A pro mě jako pro holku v té době nebyl takový výběr obrouček a ty brýle byly poměrně nevzhledné a samozřejmě v té pubertě jsem ty brýle ani nechtěla nosit, takže tam to vzniklo, že jsem se na ty brýle nikdy nezvykla. Bez těch brýlí zase jsem byla nefunkční, takže ono to byl takový začarovaný kruh. A tím, že jsem vlastně začala pracovat na oční klinice a viděla jsem, jak pacienti chodí spokojení po operacích, tak jsem se rozhodla podstoupit operaci taky. Poslední kapka byla, že se mi brýle rozbily. Jsem se rozhodla, že už se nové kupovat nebudu a že půjdu na operaci. Já si myslím, že ty brýle pro ženu jsou jakýmsi handicapem, pokud ona to neupřednostňuje jako modní doplněk, protože ty brýle samozřejmě při tom výběru mají různé barvy a líčení je omezené už i barevně, není tak výrazné za těma brýlema, takže ta žena se nemůže podle svých představ nalíčit. I samozřejmě, když jde večer do společnosti a má večerní šaty, tak ty brýle k tomu nejsou tak elegantní, jak by se ta žena představovala. Bez těch brýlí si myslím, že to je daleko lepší. Navíc, když jsem já nenosila ty brýle tak a mhouřila jsem ty oči, tak se daleko rychleji dělají ty vrásky kolem očí, což si myslím, že pro ženu taky není zrovna příjemné. Ty dojmy po operaci byly zvláštní v tom, že člověk, i když ví, že to dopadne dobře, tak je ten strach, který překonává. A taková ta úleva po operaci byla, že teda vidím. A překvapilo mě, jak rychlá je ta zraková rehabilitace, že potom jsem neměla nějak bolesti, mírně slzily ty oči asi 2 až 3 hodiny po operaci, ale vlastně druhý den, když jsem šla na kontrolu, tak už jsem byla plně funkční a mohla jsem i pracovat. Hlavní přínos po operaci pro mě je taková ta úleva, že nemusím myslet na to, jestli mám s sebou brýle. Vlastně člověk si hrozně rychle zvykne na ten stav bez brýlí. A je to pohodlnější nejen v tom běžném životě, ale i při sportech. Ráda lyžuju, pokouším se hrát golf, takže určitě v tom je to příjemnější, že na to nemusím myslet. I do toho kina, když se mi stalo, že jsem zapomněla brýle, tak to jsem tam ani potom už nemusela do toho kina jít. V práci, kdy instrumentuju, tak samozřejmě když máme zhasnuté, tam horší osvětlení, tak s těma brýlema se nedokážu ani představit, jak bych pracovala. Ti, kteří ještě váhají s operací, tak bych jim to jenom vřele doporučila, protože operaci podstoupil i můj bratr a moje maminka, což si myslím, že je známka naprosté důvěry v tu metodu nebo vůbec operaci laserovou očí. protože ty nejbližší lidi, na kterým vám záleží, byste asi neposlali na něco, čemu nedůvěřujete a s kterou nemáte dobrou zkušenost. Určitě se není čeho bát a osvobodí vás to, myslím si, že ve všech směrech života.